touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku bych se s váma rád podíval na dva replay s TVPčkem a pokusím se vám tak nějak odůvodnit, proč je TVPčko dle mýho názoru aktuálně nejsilnější desítkový metko. A celkově myslím se, že tady ten stroj si zaslouží nějakým způsobem možná zhoršit nějaký nerv, protože kombinace vlastností tady toho stroje jsou možná trošičku v přepalu. Mám tady dva replaye, jeden je včetně dvou TVPček, což je taky věc, o který se něco málo řekneme. Na dolech druhá bitva bude solo carry, teda bez čety. Četa dvou TVPček je pravděpodobně jedna z nejtoxičtějších a nejsilnějších kombinací tanků, který můžete v tady té hře aktuálně hrát. Jde o to, že samozřejmě po reworku interclipu v patchi 9.1, tak dvě TVPčka včetně jsou schopný dát 2460 damage za 4,5 vteřiny. Což je naprosto šílený, nám se tady ten nástřel toho kopce ani za stolik nepovedl a i tak jsme poslali do garáže jich TVPčko a Leoparda. Vždycky, když takhle hrajete TVPčko a dáte si klip někde, využívejte ten čas, kdy přebíjíte nějakých těch 23 vteřin k tomu, abyste si našli nějakou jinou pozici. Můžete použít ten čas, kdy přebíjíte k přemístění a přijedete pak potom někam s nabitým klipem, uděláte zle, jako my jsme tady udělali tomu Johovi. A to jsme několikrát neprobili. Já jednu a FX, nímž jsem teďka v chatě, tak snad dvě nebo tři a i tak je ten Joh de facto skoro mrtvej. Já jsem tady teďka přemýšlel, co se sebou, jestli to náhodou nevrátit, anebo přepušovat tadyhle ty heviny. Ten girl mi to tady trošičku, no, ne zjednodušoval. No ale samozřejmě není nic jednoduššího, než si tady dojet pro toho typa a Joha. A tohle je přesně to, co se stane, když potkáte dvě TVPčka. TVPčko je stroj, o kterém bych řekl, že má velice vysoký skill cap. To znamená, čím lepší jste hráč, tím víc jste schopný využít jeho potenciál. A opravdu, pokud se bavíme o top hráčích, tak pro docela velký procento opravdu těch naprosto elitních hráčů je TVPčko prostě jeden z nejsilnějších a nejvýkonnějších strojů ve hře. Právě skrze ten burst, který jste schopný udělat a díky kombinaci těch vlastností pohyblivosti, převážně teda tomu zásobníku. Jak hrát late game, vlastně když máte takhle čtyřranej zásobník, si ukážeme potom v té druhé bitvě. Takže tady, já jsem mezi tím kecal o TVPčku, bitva u konce, ta bitva nebyla nějak moc dlouhá. Bohužel mi tady umřel platoon mate na tu Horinu a toho Krana. Ale díky tomu, že jsem celkem dobře držel HPčka, tak tady na konci bitvy jsem schopnej si ještě dát nějaký damage. A nakonec teda končím tu bitvu s nějakým damagem 6200. A možná tam bude ještě něco málo drobného. Ten in-game damage counter neukazuje vždycky úplně přesně. Takže byla to pěkná hra, na to, že to byl zahrán v chatě dvou TVPček, tak určitě hezká hra. Bylo to M-ko, ačkoliv M-ka na TVPčku jsou velmi těžký, potřebujete nějakých 1650 base expů, což je jedna z největších hodnot na desítkách, což právě reflektuje to, jak dobře s tím hráči hrajou a jak vysoký nároky na M-ko. A právě tady ten tank má v chatě necelých 10 000 damage, 9500 řekněme. Celkem pěkná hra. Tohle bylo 1590 na Base Expo, bylo to M-ko, ale měl jsem i hry dřív, ono se to resetuje každý týden, ty nároky, kdy jsem měl 16+ a M-ko to nebylo. Takže tohle to je zrovna ta nižší hranice pro to M-ko. Mám tady ještě jednu bitvu z Oasis Palms, což je právě bitva hra na solo. A bude průběhově trošičku zajímavější a tady já se pokusím už trošičku víc taky komentovat to dění v té bitvě, co, proč a jak. Takže desítkový matchmaking, samozřejmě 5 desítek na každé straně. Co se týče medek, tak enemy team má jenom 9 raketu a petna. Což nemusí být úplně příjemný ten petn, když si najde dobrou haldan pozičku. Jasně, já mu můžu střílet kopulku, nebo celkově turetu, ale
pattern v Haldownu rozhodně není úplně stroj, který chcete potkat. Minimálně pokud jste sami, pokud se s ním přetřelujete sami, protože má prostě tvrdší věž než vy. No nicméně tady se objevila ta raketka, která to trošku podcenila tu pozičku. Bohužel z mojí strany první špatná rána. Bouncnul jsem ho na vrchní plát, takže tady hnedka 3 rány místo 4. Což není zas takovej big of a deal. Dostal jsem pravděpodobně od toho Badgera, který kempí někde na redline. Já teďka budu hrát velice pasivně. Když máte takhle otevřenou mapu, tak s tím TVPčkem vy se nemusíte nutně hrnout dopředu. Já teďka dělám to, že jsem dost pasivní, jsem dost vzadu a čekám, co se v té bitvě bude dít. Teďka vidím, že ta shitbarna zabila toho našeho Badgera, že pravděpodobně nabíjí, takže já si pro něj dojedu, dám mu jednu ránu. No a společně s tou naší pademkou bychom tady měli být schopni nějakým způsobem vyřešit toho petna. A bohužel tady, pokud si pamatuju správně, jak přijde série špatných rán, první špatná rána mistý kopulky, a tady teďka přijde track za nula, pokud se nepletu, což je celkem dost velká škoda. Takže z toho klipu jsem dal de facto jenom jeden killshot, pak dva misy, nebo dvakrát za nula, a pak jenom jednu ránu. Takže tady ten zásobník rozhodně nebyl úplně efektivní. Samozřejmě, když máte takovýhle zásobník na 4 rány, je třeba si dávat, nebo jakýkoliv zásobník, je třeba si dávat pozor na vaši efektivitu. Jde totiž o to, že vy pokud dáte z toho zásobníku třeba jenom 2 rány, tak máte hrozně nízký DPMko, protože nabíjete těch 23-24 vteřin, záleží na setupu, který tam vozíte. A je velký rozdíl nabíjet 23 vteřin pro 12 damage a nabíjet 23 vteřin pro 600 damage. Pokud nebudete proměňovat. Tady jsem zkusil nějaký blindy na toho Badgera, jeden krtek, ta poslední rána možná mohla trefit, nejsem si teďka úplně jistý. Ani po té bitvě jsem to nějak nekontroloval. Skoro je zatím 2-2, ta bitva je taková relativně utahaná, pořád je 5 tanků na živu, což se po 2,5 minutách bitvy nevídá úplně často. No já mám teďka nabito, takže opět, vždycky si chcete dopnout ideálně nějaký one shoty, ať se zbavíte děla ve hře. A tady mě bohužel potrlo dělo. To dělo samozřejmě není žádný leopard s super přesností na 400 metrů. Ale to dělo není rozhodně špatný. To dělo není rozhodně špatný. Akorát na takové velké vzdálenosti občas prostě to dělo potrolí, což je celkem pochopitelný. Jako který tank ve hře trefuje na 400 metrů úplně spolehlivě. Málo který, že jo. Tak, já jsem se teďka rozhodl, že si dojedu pro toho Badgera. Ten Badger bude nejspíš někde tady na tom spawnu, nebo čekal jsem, že tu bude, což se taky stalo. Potkal jsem ho tady do boku, no a tady je přesně něco, co nechcete, aby se vám s TDčkem stalo. Když na vás najde prostě TVPčko, který se vás rozhéčkovat. Takže je jedno héčko zápal za 528, druhý héčko a dopínám APčkem, nechávám si ještě jedno héčko pro strejčka příhodu, kdyby náhodou byla potřeba třeba dekepovat nebo zabít ta wafle nebo něco takového. Mám 4 kily, 3600 damage a mám skvěle nakročeno k medaili rasejnejských hrdinů, a.k.a. 7 kilům. No, tamhle se objevila 5-7 hevina, mě krásně vyšel reload, takže ho tady klipnu, jedna, druhá a třetí. A tohle je přesně ono, tohle je TVPčko v praxi. V late gameu vy cokoliv potkáte a má to pod 1200 HPček, s velkou pravděpodobností to prostě zabijete a zničíte. Takže já tady opět nabijem, dal jsem ještě ránu do té wafle. No a už to je 2v2, já a ta pademka proti tomu Fávu a právě tomu Waffenträgerovi. Já si tady teďka hledám pozičku, jak co nejefektivněji zabít to Fávo, aniž bych ideálně dostal ránu, protože já pokud se teďka nechám trefit od toho EVčka, tak je velmi solidní šance, nebo je takřka jistý, že mě potom ta wafle zabije. A takhle tím, že mám 687 HPek a wafle má nerflou alfu, tak by mě zabít nemuselo. A tady se stane něco, co, no, já, uvidíte sami, já to nechám běžet. Takže track za nula, takže track za nula, takže track za nula a až čtvrtou ranou jsem mu dal damage. Což je hrozná škoda, protože kdybych tady nedal ty rány za nula, tak jsem to Fávo mohl velmi jednoduše zabít a mít ještě nějakých 700 damage k tomu. Vem to čert, a ta pademka ho zabila, hold RNG bere, RNG dává, v tady té bitvě teda bohužel víc vzalo než dalo. Já už mám ale zase za chvilku nabito, vidím, že ta wafle pořád na kepu,
Takže teďka to jenom zahrát opatrně tak, ať nějakým způsobem hloupě neumřu, ta pademka je taky na ránu, takže pořád to je ještě prohratelný. Teď jsem se spodl, upřímně jsem myslel, že jsem mrtvej. Naštěstí ta wafle teďka vystřelila, nebo přejela jenom nějakou překážku, ten výbuch, nevím, jestli to byla střela nebo přejetí toho nákladňáku tady. Každopádně tadyhle si tu wafle už na blind dopnu, protože dostal track. Sekiruju si svůj šestý kill a na damage counteru, nejspíš tam byl teda nějaký blind a zápal, a protože to bylo přes 6000 damage, bylo to, pokud se nepletu, nějakých 6300. Skoro 6400. Kdybych nevobouncoval těch 680 HPček do toho fáva, mohlo to být 7000 a 7 kilů. Což by bylo, myslím si, že fakt jako kurevsky hezký. Nicméně takhle to byla taky pěkná hra. Byl to M-ko, půlovka, high caliber, válečník, 6400. Myslím si, že pěkný solo bolo carry. No a tohle to je potenciál té VPčka. Je mi úplně jasný, že v komentářích budou komentáře typu ale Xero, TVPčko není nejlepší tank, nejlepší tank je KV1S, protože s ním mám 52 winrate. Hele, ať si každej bere za nejvýkonnější tank, který chce, já jsem se vám tady jenom snažil vyargumentovat to, proč je TVPčko objektivně vzato stroj s jedním z nejvyšších skill capů, to znamená, že čím lepší jste hráč, tím víc jste schopný využít svůj potenciál. Bohužel TVPčko není stroj, s kterým zahraje úplně každý, a právě proto pravděpodobně je pořád v takovémhle stavu, v jakým je, protože jeho průměrní statistiky jsou, nebo nejsou nějak nadprůměrný, protože spoustu špatných hráčů ten stroj hraje a hraje ho špatně na malej damage, na malej winrate, protože přece jste papírový tank, nabíjte dlouho a není zas tak jednoduchý to TVPčko využít správně, a pokud jste schopni ho využít správně, budete mít takovýhle bitvy a troufám si tvrdit, že žádnej stroj ve hře se té variabilitě a flexibilitě, který TVPčko má, nevyrovná. Takže tak, tohle to by bylo teda TVPčko, rozhodně doporučuji vyzkoumat, pokud tady ten stroj ještě nemáte. Já bych si s tím pohnul, protože podle mě je fakt jenom otázkou času, než ho VGčko trošku nerfne. Ať už tam dojde k nějakému nerfu interklipu nebo celkovýho reloadu nebo gun handlingu. Každopádně myslím si, že něco by ten stroj měl dostat. Třeba jenom trošku delší reload celého klipu, o půl vteřiny. Nebo horší maximálko o 5 za hodinu nebo něco takového. Tak jo, děkuji, že jste koukali. Snad se vám replaye líbily a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se moc fajn a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.